Tak jste to sami viděli. Vyměnila se košařka s rozdělovačem. Košařovi se vůbec nedařilo a na rozdělovači nám to taky nějak dělo. Takže tady máme bohužel druhý enko, protože se nám, koukám, nepodařilo spojit ani savice. Nedá se nic dělat. Čechtice dnes odjedou s výsledkem pouze v kategorii PS8, ale skončili tam na krásném pátém místě. Já si myslím, že v Čechticích bude co slavit.